Toto je Marie. Je už řadu let skvělou účetní. A jako každá správná účetní miluje kávu a svou práci. Ale vždy na konci měsíce přichází obávané DPH, což jí bere spoustu času a energie. Nastává doba temna a kofeinové intoxikace. To ale není dobré pro Marii ani pro její firmu. Proto jí firma pořídila TaxCube. Od té doby už Marie netráví tolik času nad DPH a opět si vychutná dobrou kávu. TaxCube i pro vaši Marii.